vlastně nevíme, o čem před hodinou kazatel povídal. Třetí moment byl, když jsme minulý půl rok, Jirče to bude vidět. Jirčo, jsi tady ještě? Ahoj. To nic, tady. A z Rfuma je poposila. Jsme udělali téma na čtvrt rok. Udělali jsme takovou malinkou jako lísteček s příběhem rybáře, měli jsme logo, měli jsme příběh, pokaždé jsme ho četli, úplně jsme jako promakali. A pak za půl roku jsme se ptali lidí, tak co si jako odnesli a pamatovali. A oni řekli, bylo to rybářovi. Jo, měl jsem tady 12 témat. To je nula, nebo proč jsme to měli? A my jsme zjistili, že jsme si skoro nic nepamatovali. A tak jsme si dělali apolku, proč to je. A to bude téma toho mýho dnešního povídání. Zjistili jsme, že jsme hrozně roztěkaní. My jsme tak moc roztěkaní a vidíme tolik důležitých věcí, vidíme, děláme tolik různých malých drobností, že nakonec někdy ztrácíme ty velké. A tak bych ještě byl takový dlouhý úvod, krátký vztah a nějaký závěr. Takže ještě v úvodu se chci vyjádřit, a Michal to už začal, něco v dnešní době, čemu dneska čelíme. Budou to tři body, virtuální život, kapacita a mít nějaký cíl, pro který se mohu poobětovat. Virtuální život říká, že dneska sledujeme více životy ostatních lidí, celebrit, filmových postav, seriálových postav a mluvíme o nich více než o reálných lidech, možná než sami o sobě samých. Víme o tom, jak náš seriálový hrdina přes 300 dílů pokračoval, víme o našich hrdinech v online hrách, který má tolik a tolik skills a tolik sekir a tolik toho, ale někdy až tolik nevíme o sousedovi, který sedí v naší lavici. Někdy nevíme o tom, jak si má moje vlastní máma, nebo dcera, nebo ségra. A někdy, jak jsme zvyklí na ten virtuální svět, to, co my chceme, aby si mysleli, a tak dále, virtuální život je hodně přitažlivý. Kapacita. Dříve jsme se scházeli proto, abychom si řekli, jak se mají naši kamarádi, naši hrdinové, ale dneska otevřeme noviny a víme o opilosti Justina Biebera. V zápětí víme, že Justin s tím rozhodně nesouhlasí. O tom jeho osobní pastor řekne, že měl Justin pouze horečku. Čteme pět článků o jednom momentu a nakonec stejně nevíme, co se vlastně stalo. A tak máme mnoho a mnoho a mnoho dat o všem možném, máme přístup ke všemu v dnešním světě, ale nikdy to možná neumíme dobře použít. Cíl a obětavost. Jsi ochoten pro něco položit svůj život? Zní to nadneseně a drsně, ale ve světle dnešních muslimů tato otázka provokuje. Tady je náboženská skupina lidí, která s hrdostí pokládá svůj život po celém světě. A tito lidé jsou oslavováni. Pro co vlastně žiješ? Je něco, co bys chtěl ve svém životě změnit? Nemyslím na sobě, ale je něco v tomto světě, co bys chtěl změnit? Je něco, co tě trápí? Kromě toho, že kámoš má víc lajků na fotce než ty a ty máš v podstatě skoro stejnou ten stejný den a říkáš si, jak je to možný? Teď je vošklivější. Teď mám víc přátel a tím se někdy opravdu trápíme. Já jsem dokonce zjistil, že žijeme v takové době, že jsem si v létě uvědomil, že už jsem několik let ani nezmoknul. A já už ani nevím, co to je prožívat nějaké takové běžnější utrpení, jakoby nesnás. Tak jsem si rozhodl, že půjdu tak čelem tomu a šel jsem ven, když pršel, takhle jsem tam stál a říkám, wow, to je pecka. Dneska máme goretexovou bundu, goretexový boty, já vběhnu do auta a prostě ztrácíme schopnost se obětovat, protože máme na všechno nějaké léky, nějaké kličky, jak se vyhnout bolesti. A pokud chceme něco v životě dokázat, tak se musíme bolest naučit přijmout.
Takže virtuální život, kapacita a obětavost jsou jedny z mnoha témat, kterým vy dneska čelíte a moje a předchozí generace toto nikdy nezažila. Jsme stále ještě v úvodu a já vám přečtu myší experiment. Máte rádi myši? No, dneska byl třeba myší guláš. A máme rádi myši, že jo, Tom a Jerry, myš, Itchy a Scratchy, myš. A já vám přečtu jeden experiment a pak už se z toho úvodu vymotáme. Doktor Calhoun vytvořil dokonalý myší ráj a tento experiment opakoval několikrát stále to kolečka se stále stejnými výsledky. A já se pokusím stručně zhrnout. Do myšího ráje, do takové speciální velikánské klece, vložil opakovaně 8 myší, které se množily vždy do stejného čísla 2200, ačkoliv kapacita jejich dokonalého teritoria měla 3000 míst. Vznik a zánik myšího ráje měl vždy 4 fáze. Fáze píle, populační exploze, rovnováhy a chování skázy. Mnoho samic v pozdějších fázích nebylo schopno úspěšného ukončení těhotenství. Pokud se mláďata narodila, samice nebyly schopny se o mláďata postarat. Mezi těmito dezorientovanými skupinami byla až 96% úmrtnost mláďat. Mezi samci se zas projevovaly četné poruchy chování. Hyperaktivita, známe, že? Sexuální deviace, vedoucí ke kanibalismu, agresivita a patologická plachost. Někteří jedinci se pohybovali po výběhu jen tehdy, když ostatní zvířata spala. Nová generace myší se snažila včlenit do společnosti, ale byla vyhoštěna. Ty vztahové role ve skupině se najednou rozdělily jinak. Dobře živené myši se ožívaly vysokého věku a neuvolňovaly místa mladým. Celá generace myší se nakonec oddělila od společnosti a vytvořila novou skupinu s podivným chováním krasavci. Jsem si před 3 lety začal gelovat vlasy a moje žena řekla, že se blíží konec světa. Tito krasavci se nepodíleli na bojích, ani neprojevovali zájem o páření. Věnovali se výlučně krmení a napájení a byli posedlé krásou svého kožíšku. Už budu u konce. Od ostatní populace se odlišovali dokonalým vzhledem, avšak a rozdíl od ostatní populace byli velmi hloupí. Neuměli reagovat na běžné problémy, na změny situací, nebyli schopni vztahu s okolím. Tou poslední fází společnosti byla fáze smrti. Po dosažení počtu 2200 myší, a to i navzdory nevyčerpané celkové kapacitě výběhu, začala populace prudce klesat. Nakonec zůstalo jen pár krasavců, zaměřených výlučně na své potřeby. Připadáte se někdy jako myši? Ne. Tento test opakovaný mnohokrát do kolečka říká, že při velkém blahobytu bývá tendence vytvářet paralelní reality, ve kterých se budeš mít tendenci cítit důležitý. Pro myši to byla krása v ožíšku. V 60. letech se vytvořila paralelní generace hippie. A co je to pro nás? Kde ty cítíš svou důležitost, svůj význam? Je to spíše v té virtuální realitě, kdy sníš o svých hrdinech, sníš o seriálech, sníš o to, aby si měl stejného kluka, jako má ta hrdinka v tvém seriálu? Je to ten virtuální svět, možná těch Facebooků a podobných realit, kde prostě nám lidi lépe rozumí, my si s něma tak intimněji povídáme? Kde se cítíš důležitý? Víte, mladí lidé do 30 let, posledních 100 let, dělali revoluce. Byli nespokojení, měnili církve, vytvářeli kulturu, kritizovali politiku, umění a říkali, musíme změnit ten řád věcí.
Musíme změnit to, jak starší generace nás vede, musíme to udělat jinak, když nám nerozumí. Chceme mír, chceme probuzení, chceme, aby se ta církev obnovovala. Mladí lidé, teenageři do 30 let, posledních 100 let, byli těmi, kteří měnili zaběhnutý řád věcí. Ale dnes mně přijde, že jsme spustili novou revoluci. A to je revoluce ticha. Revoluce spokojených křesťanů. Revoluce spokojených mladých lidí ve společnosti, kterým nic nehne, kterým málo co vadí, protože jejich důležitost se přesunula do jiného světa. Revoluce paralelního světa, kde se cítíme důležitým, kde jsme někým, kde s ním své sny. V Japonsku existuje generace hikikomori. Slyšel jste o ní někdo? Hikikomori znamená, že až odhadem až milion mladých mužů je natolik sociálně plachých a neschopných normálních vztahů, že vycházejí ven výhradně v noci, když ostatní spí. Jdou si do města obstarat jídlo. Milion mladých Japonců se oddělilo od společnosti a nechce sex, nechce vztahy, chce pouze připojení k internetu. Víte, jaká je největší fobie rozeznaná v dnešní době, jak se jmenuje? Je to nomofobia. No mobile Wi-Fi connection strach. Až 50% společnosti po celé západní Evropě trpí strachem z nedostatku signálu. A tak si pustíme verš, a už jsme za úvodem, pustíme si verš od apoštola Pavla z knihy do Kolos, kde se píše Pavlova reakce. Co můžeme dělat? Co můžeme dneska dělat? A tak všichni, kdo jste byli s Kristem probuzeni k novému životu, zaměřte se celé. Zaměřte se celé tam, kde Kristus vládne se svým otcem. To ať vás zaměstnává a ne pozemské starosti. Svoje já jste nechali zemřít a to, co nyní žije, má v ruce Kristus. Jste v božích rukou, i když to navenek není vidět. Máme tady velkého hrdinu, o kterém není bohužel žádný seriál na 500 pokračování série jako o Jacku Bauerovi a o schopnosti zachránit svět, ale apoštol Pavel je svým způsobem hrdinou, který opravdu změnil svět. On nezměnil jako. On opravdu změnil tehdejší svět. Je to člověk, který kvůli víře ve svoji vizi v Ježíše Krista prošel bičováním, vězněním, trápením, přátelé ho opouštěli, ale tento člověk píše dopisy, které srší brutálním optimismem. Je to divné spojení, ale srší obrovským životním optimismem. A víte, který jeho list je nejoptimističtější? Je to list, který píše krásně před smrtí. Je to list, ve kterém píše v Filipským: opustili mě, opustili mě, opustili mě. Jsem tady sám, jsem v Římě, nevím, co bude. Je to nejtěžší moment mého života, ale ten dopis se označuje za nejoptimističtější list celé Bible. Protože apoštol Pavel našel to tajemství. Zaměřte se celé na místo, kde vládne Kristus se svým otcem. Toto vědomí ho vedlo celým životem, skrz bičování, skrz stroskotání. Píše se dokonce, že stroskotal a byl den a noc ve vlnách moře. Ale jeho nitro nikdy nestratilo optimismus. Ježíši, cokoliv budeš zítra chtít, já tam půjdu, já tam půjdu, já tam půjdu. A jestli mám zemřít, tak já zemřu. On byl ochoten obětovat pro něco svůj život. A tak, přestože stále já osobně tvrdím, že žijeme v nejlepší době, čelíme věcem, které nevíme, kam vedou. Žijeme ve virtuálním světě, víme, nebo máme možnost vědět všechno, ale často to neumíme použít. Tušíme, pro co bychom měli žít, ale někdy se neumíme, jak už říkal Michal, druhý den obětovat. To jsou rizika, kterým čelíme. Sledujeme své hrdiny,
Máme své představy, ale někdy se utápíš v obyčejnosti. A když se pro něco nově rozhodneš, tak to najednou ztrácíš. Nemůžeme se zřeknout kultury, ve které žijeme. Někdy by lidé chtěli, zrušíme Facebook a všechno si imažte a půjdeme do lesa a tam si uděláme srub. Já v to nevěřím. My se nemůžeme zřeknout kultury, ale můžeme nad sebou zvítězit. Strašně baví, jak pořád cvítím. Ještě nekázal v stromečku. A víte, ty vánoční svítítka, Romané, nestačí. Být zapojen v mnoha krásných věcech nestačí. Proto, aby si byl jednoho dne sám spokojený se svým životem. Děláme spoustu malých drobností, ale vy mladí lidé máte měnit pořádky. Vy máte měnit generace, máte měnit kulturu, máte měnit církev. Jste povoláni, abyste zářili. Jste povoláni, abyste zářili, abyste přišli na místo, kde jste a řekli, mně se to nelíbí, ale nejenom jako ten správný Čech, který sedí v hospodě u toho čtvrtého piva a říká, ten Paroubek, ten Zeman, ten to zase předved. Ne tímto stylem. Stylem, já nejsem spokojený s tím, co se děje. A já s tím půjdu něco udělat. K tomu jste povoláni. Jste mladí lidé s obrovskou energií. Ale ona se spustila. Tichá revoluce. Tichá revoluce paralelního světa, který si žádá tvoji pozornost, který ti říká, ale tady můžeš být důležitý, tady můžeš být krásný, tady můžeš být významný, napiš sem, co chceš a lidi se to budou myslet. Virtuální realita si žádá tvůj život, si žádá tvůj volný čas a my to můžeme ipnout. Děkuju. Potlesk pro Romana. Jste povoláni měnit. Zaměřte se celé tam, kde vládne Kristus. Všichni z vás budete mít v životě dva, možná tři úkoly. Budete muset najít lidské povolání, budete muset najít nějaké boží povolání, aby ten život měl smysl, a někteří si budou muset najít i partnera, založit rodinu. Je tady někdo takový, kdo by chtěl partnera? Partnerku. Jeden člověk, holky. Je tady jediný chlap, který si vás chce vzít, takže jestli to dneska nevyužijete, tak jste ostatní plonkový a budete moc, jak říkal apoštol Pavel, možná už není dobré se vdávat a ženit, jsme v té poslední době, že? No, nějak mu to časování nevyšlo, ale možná to čeká právě na vás. Víte, a zaměř se na něco je tak zásadní v dnešní době usilovat o to, vědět, na co se chceš zaměřit. Věc, která se ti nelíbí, věc, která, se kterou nejsi spokojený, často čeká proto, aby jsi změnil. Ne proto, aby jsi říkal, jo, já vidím je to, co ostatní nevidí. Asi jsem borec. A tak do toho šiješ a říkáš, hej pastore, nezvládáš, nevidíš. Hej pastore mládeže, ty to nevidíš a já ti říkám, a možná to vidíš jenom proto, abys to změnil. Oho, a to možná ani nevidím. Vidíte věci proto, abyste udělali díru do světa. Abyste to vzali a řekli, už tady někdo říkal, vstoupím do nějaké mezery, která mě trápí a změním ji. K tomu jste voláni. To, ať vás zaměstnává. Víte, já mám rád koníčky, mám rád internet, mám rád mnoho dobrých věcí, ale zjistil jsem, že pokud se chci před Bohem cítit dobře, pokud chci něco změnit, tak musím prohodit priority a dát svůj nejlepší čas tomu, co je opravdu důležité, kde chci něco změnit a potom, když mi zbyde čas, tak jdu do toho virtuálního.
Mnohokrát jsem to dělal obráceně a říkal jsem si, tak se probudím, odpovím na pár e-mailů, tady mi to bliká v tom telefonu, možná se kouknu nějaký seriál a já jsem to udělal. A víte, jak to dopadlo? Mě už často nezbyla síla dělat to důležité. A tak jsem si řekl, tu a dítě ještě 364 dní přede mnou, to je v pohodě. A tak jsem se druhý den, to bylo stejný, a pak třetí a čtvrtý, a říkám, to prči, měsíc je všudu. A já ztrácím to, proto jsem se rozhodl na konferenci v určitý čas. Pokud tvoje lidské povolání či tvoje duchovní povolání stojí na stejné úrovni vedle tvých oblíbených filmů, seriálů, sledování těch důležitých výkřiků na telefonu, čtení milionů chytrých článků, není to jenom o Facebooku. Někteří z nás tak čteme a čteme hrozně rádi, načítáme informace, ale náš sval nebo náš mozek je pouze sval, který má určitou kapacitu. A často jenom čtením článku zjistíme, že už to kapacita overloaded, jo, jdi spát. I toto nás přetěžuje, že ztrácíme kapacitu mít čas na to důležité. A tak pokud tyto věci stojí na stejné rovině s tím tvým životním povoláním či duchovním povoláním, tak můžeš se stát průměrným zoufalcem, kterých je dnes 10 000 a 10 000. Lidi, kteří ví, co by mělo být jinak. Lidi, kteří to již zkusili. Ale přicházejí o to. A tak se pouštějí do nových věcí a nových věcí a nových věcí a nových věcí a nových. Až jim je najednou 30. A vy máte možnost být jiní. Byl jsem v Bratislavě a byl tam jeden pastor ze sboru BJB a tak jsme si povídali o tom, jak ty sbory, jak ten sbor funguje, on byl takový hubený, malý a já jsem si vždycky bál, že když řekne nějakou dlouhou větu, tak u toho umře, úplně tak jako byl takový vetchej a jsem říkal, já už mu tu otázku ani nebudu dávat, se po ní, že skolabuje, ale nás to zajímalo, tak jsme se ho zeptali, zkus nám říct, co v tvém sboru po těch letech, jo, v pohodě neumíráš, jo, co opravdu funguje. Jej, ne, já si mám srandu, teda nedělám, ale on odpověděl, jedna věc stojí u věcí, a Michal už to zmínil, které opravdu fungují, když má někdo pro nějakou oblast zlomené srdce. Pokud někdo řekl, tohle mi vadí, tohle mi vadí. A já to změním. Já do toho vstoupím a často to, co vám pomůže změnit určité špatné pořádky nebo něco, co se vám nelíbí, tak to vaše nadšení, ta vaše touha je tím největším obdarováním, tím drivem, který strhne ostatní lidi. U nás teďka pár lidí se nadchlo do misie, 20 let ve sboru nic nedělali a jenom chodili na shromáždění a Bůh dneska obnovil jejich srdce a oni jsou nadšení, protože Bůh něco zlomil. A ta zlomenost vytváří drive, který někdy není logický, který někdy nedává smysl, ale strhává lidi a něco mění. A tak ten verš okračuje od apoštola Pavla, a on tam říká, odsekněte proto všechny kořeny, které vás dosud spojují s hříchem, my to definujeme, zřekněte se svých dřívějších zvyků a dejte se přetvořit Bohem, abyste byli jemu podobní a plnili jeho vůli, protože na všechno, to je to krásné, na všechno se potom budete dívat jinak. Nebude pro vás najednou podstatné, jakého je kdo původu, národnosti, jestli je bohatý, chudý, v jakých tradicích vyrostl, jaké má vzdělání, jaký má parfém, jaké má postavení a nevím, co ještě. Bude-li ti Kristus vším, zastíní všechno ostatní. Bude-li ti Kristus vším, zastíní všechno ostatní. Já jsem navštívil několik míst probuzení, byla to Argentina, byla to Čína, byla to Austrálie. A zvláštní věci měly ta místa společné. Lidi byli ochotní bydlet v rozestavěných barácích třeba 5 let. Měli hotovou koupelnu, protože
protože jejich srdce hořela Kristem. A bylo tam tolik lidí, kteří přicházeli, že říkali, my nemáme čas ani barák dostavět. My nemáme čas prostě na své oničky a když jsem to tam slyšel, tak jsem si říkal někdy, chci to vůbec já? Chci vůbec já takový životní styl? Ale ono to není o tom, že se proto možná rozhodneme, ale pokud Bůh přichází, tak zastíní všechno ostatní. A samozřejmě tady je ten problém, to, co my řešíme, ta roztěkanost, ta soustředěnost na milion dobrých věcí, to není hřích přece. To není hřích a tak v tom někdy nevidíme toho nepřítele, ale stává se to hříchem, to znamená oddělením se od těch božích záměrů ve chvíli, kdy nejsme na nic zaměření. Když nevíme, co máme dělat. Když ztrácíme to misijní povolání, když ztrácíme tu schopnost být ready to shine. Když ztrácíme schopnost zářit, protože jsme tak soustředěni buď na virtuální život, anebo na ty své problémy, že zapomínáme zářit. Zapomínáme to světlo, které v tobě, aby šlo ven, aby šlo dál. A ono často jde úplně samo. Ale potřebujeme být na něco zaměření. Jste v božích rukou, i když to není vidět. A apoštol Pavel ještě říká jednu věc. Přestaňte napodobovat zvyky a způsoby ostatního světa. A změňte celé svoje smýšlení, abyste byli schopni rozeznat, co je v souladu s boží vůlí, s božím uvažováním. Přestaňte napodobovat. Přestaňme napodobovat věci, které vedou k prázdnému životu. Přestaňme napodobovat odchody do virtuálního světa a já nechci vytvořit napětí, že vy tam všichni jste, ale dnešní svět žádá vaši pozornost. Odejdi tam, buď tam významný. Hraj hry, překonávej je. Přestaňte napodobovat ty zvyky, protože oni vám nepřinesou štěstí. Viděl jsem příběh mladého kluka, který říkal, jsem utlačovaný ve své třídě, nemám moc peněz a všichni mají ty skvělý telefony a tablety a mají Nike a Quicksilver a já ty věci nemám a cítím se trapně a tak spadnou do pornografie ve 14 letech, ne do, že jako sám, jako jsem nabízel, jak tomu říká, prostituce. Spadnou do prostituce a během 2 let měl všechno nejlepší. Tak se ho ptali, je to normálně na internetu ten dokument, takže to všechno máš, takže teď máš to, co ostatní a ještě víc, tak se cítíš líp? A říkal, ne, je to mnohem horší. Je to mnohem horší. Ten tlak na to, napodobovat zvyky tohoto světa, mi přinesl ještě větší trápení, než jsem měl na začátku. Protože jsem cestou ztratil i sám sebe a svůj smysl. Jsi povolán, abys byl důležitý v této realitě. Jsi povolán, abys našel jednu oblast, která zatíží tvoji duši a proto jsi byl ochoten zemřít. Povolán, aby ses na něco zaměřil celé. Pokud ti potom jde čas, tak choď kam chceš. A já jsem zjistil, že když to takhle dokážete v tom životě vyrobit, tak už do toho virtuálního světa ani vejít nechcete. Já jsem si koupil Need for Speed novej. Já už jsem o 4 měsíce nehrál. Protože přede mnou stojí výzvy lidí, kteří stojí přede mnou. Poslední týden, protože já se začínám stěhovat a tak se oddaluju od lidí na ulici nebo od lidí, kteří Ježíše neznají. A najednou jsem prostě pozoroval příběh kluka, který ho opustil táta, žil s mámou, ta máma je věřící. Jeho druhý táta byl křesťan, po 3 letech, co ho brutálně péroval a vojenským způsobem, tak začal chlastat a běhal nahatej po baráku a s kladivem křičel nebo bouchal do zdi a křičel vy píp, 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 křesťani, já vás zabiju všechny. A ten kluk nakonec sám skončil na drogách a já jsem ho před týdnem uviděl, že je někde v nemocnici a tak jsem ho byl navštívit. A protože
Protože jsem rok viděl církev, jak se za něj odlí a říkají, Pane Ježíši, zachraň Ondru a požehnej Ondru a najdi Ondru a buď mu tátu a buď mu mámou a buď mu vším. A já jsem si říkal, mě napadlo sprostý slovo tenkrát, nevím, jestli to můžu použít, ale tak to bude křesťanský sprostý slovo. Říkám, ty vole, proč se za něj všichni furt modlí a nikdo mu nezavolá? Proč tam nikdo nejde? A tak jsem čekal rok a pak si říkám, prostě, já tam musím jít, tady jsou lidi, tady jsou tak blízko a stačí tak málo. A tak jsem tam šel a úplně jsem se bál, že mě vyhodí ten kluk, on má cukrovku, jo, a nedbá o sebe, je na hraně smrti, šikovnej kluk. A tak jsem tam byl a byl hrozně pozbuzený, říkal, mně stačí jenom, že jsi přišel, že jsi tady byl. A tak jsem teďka byl u mě, než jsem odjížděl sem a dával jsem mu v oblečení, protože žádný neměl, tak jsem mu dal boty svoji, přiznám se, že nejlepší bundu a on se ty boty dal v obejváku, takhle mi tam tancoval po obejváku a říkám klid, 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 klid. Víte, když se na něco zaměříme celé, na věci, které nás tíží, tak uvidíš krásné věci. Uvidíš důležitost. Uvidíš to, že jsi významný v tomto světě. A ty jsi významný. A jak říkal Michal, nemusíme měnit celá města. Každý z vás má vedle sebe člověka, třídu, kamaráda, mámu, tátu, kde můžeš zářit. Zářit. Nejenom svítit v mnoha malých drobnostech. Ty můžeš zářit. Bude-li vám Kristus vším, zastíní všechno ostatní. A tak čtyři rady a pak půjdeme do závěru, od kterého já mám očekávání, že toto bude vrchol dnešního dne. Mám očekávání, že Pán Bůh nás navštíví a přinese něco nového. Přinese něco obnovujícího. Přinese něco, co možná nečekáš. A já se na to těším. A tak čtyři myšlenky, které si můžete napsat a odnést prakticky. Pokud dnes neumíš alespoň jednou týdně vypnout telefon a mobil, jsi v háji. Pokud neumíš jednou týdně vypnout mobil a počítač, nemyslím mi, kdo pracujete, že nebudete pracovat a odpovídat Amince, kde zase jsi, to můžete. Pokud to jednou týdně neumíš vypnout, jsi v háji. A dneska ve světě frčí festivaly, které říkají, když tam přijdete, tak tam mají košík a říkají, tak to vybala, tam máte ty telefony, jo, tablety, jo, no já vím, že ještě tady, jo, další, jo, jak na divokém západě. Na týden až 14 dnů jsou tyto festivaly a kempy a lidé říkají, wow, tady je plnění svět. Já všechno vidím jinak. Druhý bod, ptám se tě na otázku, kde si připadáš významný a důležitý. A chci, abys šel do hloubky svých nejnitrnějších pocitů. Kde se cítíš významný a důležitý? Kam rád utíkáš? Kam rád se schováváš? Najdi jednu věc. Vy, kdo jste takový roztěkaný, tak můžete jít dvě. Ve svém povolání či duchovní službě a dej tomu všechno. Dej nějaké věci všechno. Dej něčemu prioritu. Protože pak se budeš cítit významný. A věnuj se virtuálnímu světu, až si budeš jistý, že jsi tomu reálnému dal své maximum. A teď půjdeme do toho druhého závěru, od kterého já mám očekávání. V tomto sále je obrovská energie. Obrovská energie opakovat historii, která je identitou českého národa. My si často opakujeme a tak se tom rádi utvrzujeme, jak jsme takový ti skeptičtí, ateističtí a jak jsme náboženští. Ale víte, jaká je historie opravdu české duše? 14., 15., 16.
století. Je období českého národa, kdy speciálně z Velké Býteše, Brna a celé Oravy vycházeli Češi měnit svět. Identita českého národa je obrovská víra a důvěra v Boží působení. Nemáme čas to tady úplně rozebírat, ale ve Velké Býteši byl ten Karel ze Eročína, kamarád krále, který vytvořil království svobody, ostrůvek svobody v Evropě. Za jeho doby se říká, že Česko mělo největší ekonomickou sílu ve svých dějinách, měla obrovskou vzdělanost, bylo tady několik desítek malých biblických škol a zažívala probuzení. Probuzení, která byla nesrovnatelná s celou tehdejší Evropou. V tomto sále je obrovská energie měnit nebo opakovat historii tohoto národa. Nejenom opakovat, ale vstoupit do dědictví, vstoupit do opravdové české mentality. A to znamená vstoupit do Krista, stane-li se Kristus vším, zastíní všechno ostatní. Prosím, chváliči, pojďte dopředu. To probuzení nemůže udělat člověk, nemůže ho udělat to, že si řekneme a teď ho chceme, ale my můžeme vstoupit do identity českého národa, do identity Božího, takové Boží přítomnosti. A já bych si přál dneska na závěr, aby jsme poprosili Boha, aby tu prošel. Chcete? Už jsme možná unavení, ale vidím příběh, když Ježíš byl v té Getsemanské krajině a říkal, pojďte, ještě chvilku bděte, protože teď přichází určitý vrchol mého života a víte, že učeníci usnuli, ale my dneska neusneme. Ne. My dneska požádáme Ducha Božího, aby nám dovolil vstoupit do historie českého národa. Amen. Prosím, postavme se. A já vás poprosím, aby jsme mohli tady dopředu, kdo máte rád takové to blížší, aby jsme si byli blíž u sebe. Pojďte prosím dopředu, vy, kdo máte rádi soukromí, tak vám teďka pomůžu, protože tam zůstanete víc sami. Ale pojďte víc, když tak ještě můžeme oddělat tu třetí řadu, prosím. Kolora matarabarada sija. Kolora matalara matarabarada sija. Pane Ježíši, přicházíme na závěr tohoto dne, protože si uvědomujeme, že naše identita je probuzení, že naše identita je silná v Duchu Svatém, v Ježíši Kristu. Identita českého národa je přinést naději až na sám konec země. A my, Pane, přicházíme a já ti říkám, toto je tvůj čas. Kolora matala ramatara brada sou a ramatara brada sia. Pojďme použít náš jazyk, protože byl seslán jazyk Ducha Svatého, aby uvolnil odvahu, aby uvolnil svobodu, aby uvolnil identitu Božího dítěte, aby odstranil strach, aby odstranil závislost, jak už jsem Michal dneska modlil. V tomto závěru půjdeme jenom do hloubky toho, co už se tady dneska dělo. Kolo ramatarabarada si, ala ramatarabarada so. Pane Ježíši, stojíme u Velké Býteše, u místa, kde jsi královal, kde bylo království Boží po desítky let. A očekáváme, Pane, na tebe. Kolo ramatarabarada si, ala ramatarabarada so. Ježíši, procházej se tímto místem.
Procházej se tímto místem. Procházej se tímto místem. Kolora matalara matarabarada soalara matarabarada sia. Pokud se to nikdo neslyšel, je to hlas Ducha Božího, je to andělský jazyk, který nám je zvláštně dán, nikdo ho nechápeme, ale víme, že pokud ho používáme, tak se uvolňují věci, kterým nerozumíme, ale které nás činí svobodnými, radostnými a máme očekávání dobrých věcí od Boha. Kolora matalara matarabarada sialara matarabarada soa. Kolora matalara matarabarada sia. Kolora matalara matalara matarabarada solora matarabarada so. Kolora matalara matarabarada solora matarabarada soa. Kolora matarabarada so. Přátelé, já mám rád emoce. Já mám rád emoce a přál bych si, protože emoce často uvolňují něco, co je rozumově nepopsatelné. A tak se nebojme v tento moment, do kterého jdeme, uvolnit emoce. Uvolnit smích, uvolnit pláč, uvolnit tanec, uvolnit ruce, uvolnit nohy. Sedni si, lehni si, uvolni svůj život. Uvolni svůj život natolik, aby Bůh mohl projít. Kolora matarabarada sia. Kolora matarabarada sia, lara matarabarada soa. Kolora matalara matarabarada sia, lara matalara matarabarada soa. Kolora matalara matarabarada soa. Kolora matalara matarabarada sia, lara matarabarada soa. Kolora matarabarada solora matarabarada soa. Než vejdeme, jdeme do chval, tak Bible říká, že když se modlíme jeden za druhého, tak Bůh uvolňuje. Bůh uvolňuje své dary, a tak prosím, aby si vzal někoho, kdo je po pravici, po levici, a nebyl si komplikovaný, ale řekl si, já ti žehnám, ať prostě Bůh sestoupí, ať tě teďka náplní. Ještě než vejdeme do těch chval, zkuste najít člověka, protože tvoje modlitba uvolňuje. Uvolňuje pomazání, uvolňuje požehnání. Vem člověka, co je vedle tebe. Nejenom vedoucí, ale vaše modlitba vybízí Boha k aktivitě. Tvoje modlitba uvolní Boha k aktivitě. Kolora matalara matarabarada soa. Tvoje pomazání, Pane, potřebujeme. Nechceme si sugerovat, že musíme něco udělat a najít. Tady jsme, tady jsme. Kolora matalara matarabarada solora matalara matarabarada sia. Kolora matalara matarabarada sia lara matarabarada soa. Kolora matarabarada soa. Kolora matarabarada soa. Tvoje pomazání, Pane. Tvoje pomazání, Ježíši. Tvoje zmocnění. Tvoje zmocnění, jak přichází. Budeme zpívat jednu píseň, která bude anglicky a zpívá se mi Heal Our Land, co znamená uzdrav našu zem. Ak se chceš pridať k této písni s námi, tak to zpívá tiež. Mať slova. Waiting.
túto zem, aby si uzdravil naše srdcia, Páne, aby sme naozaj mohli ísť von a v Tvojom mene, Páne, hlásať Tvoje slovo a uzdravovať, Páne, a v Tvojom mene robiť tie veci, o ktorých si hovoril, že budeme robiť, Páne, lebo viem, že my sme Tvojimi rukami a my sme Tvojimi nohami na tejto zemi, Páne. Tak sa to píše v Biblii a praxi to znamená to, že pôjdeme von, Páne, a nebudeme sa pozerať len dovnútra, Páne, a nebudeme sa pozerať len na seba, riešiť seba, a pôjdeme von. Tak nám to zjavuj, Páne, zjavuj nám v našom okolí, čo chceš, aby sme robili, Páne, čo to znamená ísť von v našich situáciách, v našich rodinách, Páne, v našich školách, Páne, v našich mestách, Bože môj, ukáž nám, čo to znamená, Páne, ísť von a byť svetlom, Páne, konkrétne. Don't reach.
Vesmír má. Nie je nik ako môj Pán. V svojich rukách vesmír má. Spívejme. Nie je nik ako môj Pán Ježíš. V svojich rukách vesmír má. Nie je nik ako úžasný Pán, v tvojich rukách všetko máš, len ty sám. Svoju milosť rozdávaš, najvyšší Boh. Iba v tebe všetko mám, nikto nie ako ty, Ježíš sám. Víc a moje modlitba je, Pane Ježíši, do mě se vyjde víc. Amen. Já, když se Abraham odlil o těch 40 až 50, tak tam se používá výraz chucpa. To znamená výraz, který v češtině neexistuje, a to je odvaha hraničící s drzostí. A já dneska říkám, Pane Ježíši, já chci víc. A žehnali jsme jeden druhému, a to je biblický princip, a chci vás vyzvat k druhému principu, který následujte pouze dobrovolně, protože Bůh stejně vidí do vašeho nitra a Bůh říká, že když oklekáme, tak je to symbol úcty, na který on slyší, a druhá věc je, že máme povolat starší, aby se za nás odlili, protože je Bůh zmocnil a nemáme tu možná starší zboru, ale máme tu edoucí mládeží. A já chci vyzvat z vás, kdo říkáte, hej, já chci víc. Tohle bylo všechno fajn, já to chápu, já tomu rozumím, ale víš co, Bože, já chci víc. Pokud se s tím totožňuješ, tak tě prosím, aby jsme oklekli, a prosím všechny edoucí,
aby jsme šli procházet sálem. Pokud máte olej, je to výborný, pokud ne, pojďme a žehnejme lidem. Žehnejme lidem, ať se uvolní Boží pomazání. Ať se uvolní Boží sláva o našeho vnitra. Protože, Pane Ježíši, my chceme víc. Amen. Vedoucí mládeži a ty, které vy rozeznáte a řeknete jim, pojď se modlit se mnou, pojďme žehnat a ty, až budeš zpívat další píseň, tak prostě řekni, Bože, díky za to všechno, ale já chci víc. Já chci víc. Terko, prosím, pojď. Mišo, můžeš se modlit a vedoucí konektu, děcka, pokud chcete kdokoliv z vás, tak pojďte se modlit. Ale kdo z vás nechcete, klidně. Alinko, pojď se modlit, prosím. Radíme. A děcka vedoucí z konektu, kdo chcete, tak pojďte taky. Marťo, jestli chceš, tak pojď taky. Já ti děkuju za to všechno, co jsi doposavať udělal, ale ty umíš víc, Pane, ty umíš víc a my klekáme při tebou, poklekáme, protože už víc udělat nemůžeme, než kleknout a říct, Pane, já chci víc. Kolora matalara matara barada solora, Pane, učedníci byli v horní místnosti a tam čekali a nevěděli, co mají čekat. A já taky nevím, co mám čekat, ale vím, že jsou místa v našich životech, kterých, když se to dotýkáš, tak se věci mění. A na místech pro probuzení já jsem nevnímal větší Boží přítomnost než tady, ale vnímal jsem změny. Změny, které se dály v lidských srdcích. Změny, které měnily uvažování, smýšlení o sobě, touhy a věci, na které jsme se chtěli zaměřit. A Pane Ježíši, to já očekávám, že ty zaměříš naše srdce, naši mysl a my budeme dneska moci říct wow, tady je Kristus, v tomhletom místě si ty. Pojďme se modlit a pojďme zpívat.
Ty jsi největší ve své síle a největší ve své moci. Hrozný jsi ve své